Takže čaute, vítam vás u videa. Dnes sa pozrieme na najlepší reakčný kanál Lukec Reakce. Tento čavo má sere už dosť dlho a prišiel som si tu vyliať svoje srdce, tak poďme na to. Jako, všechno v pohodě, ale kámo, to číslo, kámo, Nejde to! 6, 7, 6, 7. to není dobrý, to není dobrý. Čo ti jebe? Nechcem si predstaviť, ako reaguje u pohreboch, ale Dodovi tiež pekne zajebalo. Ale bro, myslím, že máš viac ako 18 rokov a hypovať 6, 7 je tiež kvalita. A krásný dámský záchod. Samozřejmě taky dámy, kdybyste chtěli zásoba toaleťáčku. Jdeme do pánského Kámo, šaten a pomalinku se blížíme ke zlatému řebu. Toho všeho tady máme. Někdo klobá. Typek za celý čas nepovedal nič, výpovedná hodnota nulová. tohle musíš vidět. Bracho, ja na to nemám ani komentár. Keby som Dodo, má predžalobku. Nevíte, proč si lepí ty řidiči Zetko na zadek auta? Jako, je to kvůli tomu, že jsou začátečníci, nebo že dávejte na ně bacha, nejsou tak zkušení řidiči, nebo proč si to tam dávají ty lidi? Mně přijde, že když to tam člověk má, tak je to ještě horší, než když to tam nemá, jako, nevím. Ako ja by som to aj chápal, keby nevie, prečo tam je to Zetko, ale prečo kurva máš 3 obrazovky? Nevím. Ako podľa tých komentárov, čo tu vidím, mám pocit, že ti ide o ragebait. Ak áno, tak to asi robíš dobre, bracho, ale keď to myslíš vážne, tak to je úlet, ty pičo. I show speed! Môžete mi niekto vysvetliť, prečo do piči sa volá reakce? Nechcem ho zas iba hejtiť, lebo som videl aj videá, kde jeho reakcie mali potenciál, ale 85% jeho videí je hovorenie, holej piče. Říká si, že chce začít třeba u reakcí, tak si Ne, jako já bych to taky nedoporučil asi znova. Jako, To si myslím, že nikto. Ale dobré, poďme ďalej. doporučil bych to z hlediska, když neumíš miniatury, neumíš, kámo, si v tom úplně nováček, jo? A nevíš, jak mluvit třeba před kamerou, bojíš se ještě, začínáš, Neviem, či to bol najlepší nápad Lukec. Ale okej, ako myslíš, ale snáď sa to naučíš čo najskôr, bro. co a jak to funguje, tak přes ty reakce se to můžeš krásně naučit, kámo. Ale samozřejmě můžeš se to naučit i normální cestou, jo? Ale já díky reakcím, kámo, já jsem se toho naučil, kámo, já jsem rád, že jsem začal jako takhle reakcema. Tak to si asi jediný, kto je rád. Ale hlavne, že si rád ty. No nič, poďme na chvíľku nahliadnúť do jeho YouTube videí. Akože real videí, ktoré majú cez 10 minút. Nebudem to pozerať celé, lebo by ma asi jeblo z toho. There's no way, say you swear. Ale aspoň tak nakúkneme, čo on vlastne komentuje 10 minút. Máme tu video, že Fitman si kúpil najlepšie auto, tak poďme na to. Předchozí video, tak víte, že to auto, který momentálně řídím, je půjčení na spolupráci. Vždy je za půjčení auta, ale dneska Tak to musí být hodně dobrá spolupráce, kámo. Brutálna reakcia. Ináč super, akože asi to vidíme, že asi nebude na pičudik. si jdeme pro auto, který bude moje a nebude to elektro. Sledujte videjko, dejte odběr se zvonečkem a nezapomeňte slovový kód na Brain Market MG Fitman. Jo, nič nepovedal ináč. Insane, bro. 10. Všechno máte v popisu videa, včetně 4 e-booků, který si můžete stáhnout. Ruka 50 napustím, zaspíš. Haha. Oh. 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 Co by to mohlo být? Vypadá to Podle mě to bude určitě super sport. Je to taková placka, je to vidět, ale jinak nevím, absolutně. Ja už neviem, to je totálne vykrádanie kontentu, to je v piči, bracho, nič nepovedal. Za tých 17 minút videa, ani holú piču. A ešte má z toho aj love. Buď si bro, reálne genius, alebo si totálny ragebait kokot. Nechápem, kto si ho pozrie, keď čavo vykráda content. Plus nepovie ani holú piču, za celé video aspoň keby niečo povedal, ale holy kokot. Keď sa ti video páčilo a chcel by si viac, daj odber a like a poprípade komentár dík. Oh.